Mám tě tady. Mám tě tady. Tak zaplatím těbe jako policajtom. Mám tě tady. Ale to, jo, mám si... to na policajt. Hele, sorry, takovéhle hovado, vole, nemůže jezdit po silnici. Ale do rýdě, mám milion kilometrů najazděných a ty, vole, to by se to stalo dneska. Já jezdím, vole, od rána, od 8 hodin, non-stop za volantem, ale takovouhle sviňárnu, když vím, kurva, že je tam zúžení, vole, a ještě někoho vytlačím. Tak každý tu chodí 5 razy, vím o tom. No, ještě ke všemu o tom víš. Však vím, že tady to, kde já jsem odtěl to. Ještě ke všemu o tom víš. No, volám, blá, jsem si neuvědomil, no. Jo, neuvědomil.